Ahoj, tady Anička a vítejte u dalšího Easy Czech videa. Dneska chodíme po Praze a ptáme se Čechů, jak tráví svoje víkendy. A taky, jak tráví konkrétně víkend, co nás čeká. Protože dneska je pátek. Tak jo, jdeme na to! Tak co normálně děláte o víkendech? Cestuju s přítelem. Po Česku? Po Česku, po Německu, po Švýcarsku. Jo. A cestujete spíš do měst nebo po horách, po přírodě? Po horách, po festivalech. No tak. Jo. Cokoliv, co se děje, tak tam jedete. Jo, jo. Okay. Tak co normálně děláte o víkendech? Cestuju. Takže nejčastěji se beru letenku a letím kamkoliv je to levný. Jo, takže takhle po Evropě cestujete? A víkendy spíš po Evropě, potom když je víc času, tak i cizina. Jako nějaká exotika větší. Přesně tak, Asie, Austrálie, Amerika, jo, prostě všechno, co jde. Jo, tak to je super. A cestujete sama nebo třeba s někým? Většinou s manželem, ale i dost často se stane jako třeba ve čtyřech, jako dva páry s kámošema, takže je to různý. Normálně jsem někde v přírodě o víkendech. Někde po Česku? Ano, po Česku většinou, anebo o prázdninách nebo v létě jezdívám do zahraničí. Normálně jsem doma a odpočívám po pracovním týdnu. Jasně. A co vy? Občas si zacvičím, občas jdu do sauny a snažím se relaxovat, když to jde, pokud není zrovna práce. Jasně. Tak protože mám malou dceru, tak si s ní chodím na hřiště a procházet se. No a tak různě výlety, nějaký obědy s rodinou a tak. Takže je to hlavně čas s rodinou. Přesně tak. Super. A co děláte vy o víkendech? Já o víkendech pracuji většinou. Jo. Máte směny nebo prostě máte moc práce, že pracujete i o víkendech? Ne, pardon, jsem fotografka, takže jezdím festivaly, svatby a tak všude možně. Jo. Tak to asi hlavně teď v létě, že? Přesně tak. A v zimě? A v zimě se věnuji synovi. Využívám zase ten čas právě pro rodinu. A... Co normálně děláte o víkendech? Já nevím, tak jezdím na chatu, šťourám se v autě, různě. Takže někde jako v Praze děláte nějaké svoje koníčky jako auto? Jo, tady na dvoře v Karlíně. Okay. Ráda o víkendu si čtu, nebo jdu na procházku, nebo se jdu proběhnout, nebo projet na kole, nebo tak nějak kombinuju trošku aktivity s nějakým válením se. Normálně bývám většinou s rodinou. V Praze nebo na výletě? No, já nebydlím v Praze přes víkendy, takže jako mimo Prahu. Jo, jasně, takže jdete za rodinou a trávíte čas. Tak. Okay. Na ten víkend, co nás teď čeká, máte naplánovanou nějakou svatbu nebo festival, kde budete pracovat? Ano, teď o víkendu fotím ve čtvrtek už vlastně svatbu a v sobotu, protože je volno v pátek, tak mám dvě svatby. Jo, takže busy. Ano. Jasně, a co vás čeká na o víkendu? A já netradičně nejedu do přírody, ale jedu na ten festival právě. A ne pracovní, ale bavit se do Ostravy. Super, a jaký to už jsou Colors? Beats for Love. Jo. Nemáte na víkend ještě žádné plány? Můžete se třeba učit češtinu. A to například na naší Easy Czech platformě. Tam najdete ke každému videu seznamy slovíček, stejně jako interaktivní pracovní listy. Taky tam jsou naše videa ke stažení, a to jak s titulkami, tak i bez. Jestli chcete zjistit víc informací, běžte na www.easycheck.org/membership. A tady ten víkend vás něco čeká, ten, co teď bude? No, teďka letíme do Londýna na koncert AC/DC ve Wembley. Wow, tak to je super plán. Takže opravdu takhle vymetáte v létě, každý víkend jste někde? Jo, no, téměř každý víkend, ano. Ano, snažíme se co nejvíc užívat mládí. Chápu, a co přes zimu? Přes zimu spíš práce a o víkendech maximálně nějaká taká chata a podobně. Jasně, taková větší pohoda trošku. Ano. Jo. A co budete dělat konkrétně tenhle týden, co nás čeká? Teda víkend, co nás čeká? Tenhle týden, co nás čeká, pojedeme asi teda podle počasí, jsem chtěl jet někam se vykoupat. Jo, takže jestli bude hezky, tak někam k bazénu nebo na koupaliště. Ano, přesně tak.
Máme dvouletý výročí od svatby, takže jedeme do Polska, do Šklářský Poremby, do wellnessu. A budeme tam i samozřejmě hajkovat. Jo, ježíš, tak to je skvělý, tak teda hodně štěstí. Děkuji, svatba, dobrý počasí. No, tak tento víkend mám právě v plánu velice, nebude to piknik, ale jdeme s kamarády grilovat, takže si uděláme jako hezký grill, prostě nějaký dobrý jídlo, a prostě budeme sedět, povídat si a pak další den asi budu mít takový to leháro totální, že jako odpočinout si, ale nebude chybět dobrá knížka. A co máte v plánu číst? Máte už nějakou rozečtenou? Mám v plánu číst a já zase se zapomněla to jméno toho autora, ale jsou to staré odrůdy, takže mi pomůžeš. Ewald Arendt. Ano, Ewald Arendt. A tady ten víkend vás čeká co? Jo, tak to ještě nevím. Fakt nevím. Ne? Nebudete se šťourat v autě? Asi ne. Je to prodloužený víkend. To je pravda. Ve čtvrtek jsme chtěli jít na Všesokolský sled se podívat. Aha. A jinak pak fakt nevím. Okay. Tak asi pohoda. Dobrá. Tenhle víkend zrovna asi pojedeme na chatu. Jo. Takže trošku trávit čas v přírodě, projít se a tak. Jasně, tak ono teď jak je léto, tak to k tomu trochu vybízí, ta chata. Jo, a ještě jak je svátek, tak je prodloužený víkend, tak se to nabízí ještě víc. Super, a co čeká vás? No, víkend je ještě daleko, takže zatím plány ještě nemám. Jo. Ale plánujete možná teda být někde v Praze a užívat si ten prodloužený víkend tady? Asi jo, asi zůstanu v Praze. Jasně, nějaký self-care time. Tak jo, to zní vlastně velmi dobře. Jedeme s rodinou na kola, no. Jo. A někde po Česku, nebo si vyjedete dál? Jdeme po Čechách, Máchovu jezeru. Super. Tak jo, tak snad vám vyjde počasí. Já jedu s mým mužem k jeho rodině, bude tam jeho máma s tátou, takže moje tchýně s tchánem a synovci a švagr se švagrovou, takže to bude velice plné a aktivní. Celý víkend. Celý víkend. Tak jo, tak hezkou zábavu. Tak jo, to už bude pro dnešní video úplně všechno. Dejte nám vědět do komentářů, co o víkendech děláte vy. A taky nám dejte vědět, jaké máte vaše nejbližší plány na následující víkend. A my se budeme těšit zase příště. Tak ahoj!